A třídy 26. kola mezi domácí SK Viktory Ledvice a hostujícím SK Šluknov. Hosté nastoupí na střední složení. Jedna, Jana Petr, kapitán. 17, Dvořák František. 2, Šebek Dominik. 13, Hák Václav. 4, Olešovský Antonín. 23, Jurgali Ladislav. 25, Hláska Lukáš. 7, Olešovský Antonín. 18, Mládek Jiří. 33, Dobeš Jakub. 19, Záruba Patrik. Ke střídání jsou připraveni 5, Jurgali Ladislav. 10, Ostrovský Martin. 99, Schneider Ondřej. Domácí nastoupí v následním složení. 1, Kuba Matěj. 2, Mergo Josef, kapitán. 4, Horák Jan. 5, Kolář Robin. 6, Novák Mišek. 7, Novotný Tomáš. 8, Koudelka Matěj. 9, Koudelka Adam. 10, Vlasák Tomáš. 14, Čermák Dominik. 17, Ryška Milan. Střídání jsou připraveni 3, Levý Zbyněk, 11, Rokos Jan, 13, Procházka David, 15, Polák Miroslav, 16, Čechák Václav, 23, Lázlo Miroslav. Trojice rozhodčí dnešního utkání, hlavním rozhodčím pán Fischl Marek, prvním asistentem pán Vlašič Jiří, druhým asistentem pán Polívka Lukáš, delegátem fotbalové asociace pan Dvorský Miloš. Přeje vám příjemný sportovní zážitek. Hebi, tam! Dobře, Pepi. Pojď, pojď! Pojď, pojď! Pojď, pojď!
Čau. Zase si nám čo uplil. To to kurvi. Sluchátka poprvé si jo. Hej, nový, pojďte před něj! Před něj! Jeden, dva, sedm! Thank you.
Pojďte se, Paťo! Hej, vem to, Paťo!
sami úplně nehodím. Pojďte se uklidnit, kam pospícháte. Výborně! Dobře, bude jak vyšitej, ty. Já vím, že to bolelo, ale to... Ando,
Výborně. Výborně.
utkání, domácí zvyšují na 2-0, gól dává hráč číslo 4, Horák Jan. Tak se omlouvám, gól dává hráč číslo 9, Karel Kahrab. Thank you.
Burnie. Ahí me gusta.
Neumí házet. Tam se jich vejde. Yeah.
Nebo steklej. Piči. Thank you.
36. minuta utkání v domácím mužstvu obdrží žlutou kartu hráč číslo 9, Kourilka Adam. Ahem.